A půjdeme na to. 5 tezí. Jak jsem říkal, vzniklo to z výzkumné zprávy stále na začátku, kterou jsme dělali v minulém roce s kolegy Davidem Kocmanem a kolegou a kolegyní Vladou Valianovou. A, a ta zpráva přináší informace o tom, jak si stojí sociální politika a sociální služby ve vztahu k naplňování práva na nezávislý způsob života. A možná hlavní teze, která shrnuje těch 5 tezí, je, že Česká republika zkrátka nenaplňuje článek 19 úmluvy, protože neumožňuje dospělým lidem s postižením, což byla cílová skupina, kterou jsme se zabývali, dospělým lidem s postižením ve věku 18 až 65 žít nezávislým způsobem života. Ještě prosím vás k tomu, jak to budu prezentovat. Já vždycky představím tu jednu tezi, ještě s nějakými doplňujícími informacemi. Vy jste ty teze dostali dopředu, takže jste se s nimi možná už seznámili. A už během té prezentace můžete psát otázky nebo komentáře do chatu. Já po každé tezi se podívám do chatu a zkusím na některé ty věci reagovat. Nemůžu zaručit, že bych byl schopný reagovat na všechny, ale co bude možné, to udělám. A každá ta teze, včetně diskuze skrz chat a moje odpovědi, zabere zhruba 15 minut. Což by mohlo být tak, že na konci bude mít třeba 20 minut, možná půl hodiny ještě na ústní diskuzi. Takže jestli vydržíte do konce, tak snad zbyde i čas na to, abychom mohli spolu mluvit o tom tématu. Tak, první teze je, že veřejná správa zkrátka nemá přehled o potřebách lidí se zdravotním znevýhodněním a chybí potřebná data tím pádem pro plánování rozvoje služeb, ale také proto, aby mohla zhodnotit, jak jsme na tom v procesu deinstitucionalizace. Chybí totiž informace o tom, jak se služby proměňují, stejně jako informace o tom, kolik podpory lidé skutečně potřebují. A taky, ačkoliv se sledují lidi ve službách, uživatelé služeb, tak chybí informace o tom, ve velké části služeb, kolik jí ve službách té podpory péče reálně čerpají. A zcela chybí informace o tom, kolik péče čerpají mimo služby. Což je častá situace. Samozřejmě, protože podpora pečujících je pro mnoho lidí klíčová. Podpora neformálních pečujících. Tenhle stav platí navzdory tomu, že zákon krajům ukládá povinnost aktivně zjišťovat potřeby lidí. Máte to v tom červeném okně. To plánování má být výsledkem aktivního zjišťování potřeb osob na území obce nebo krajů. Ale faktický stav je takový, že veřejná správa ta data o potřebách lidí nemá. Vidí pouze služby a jejich uživatele, vidí počty klientů, lůžka, objekty, sleduje spoustu údajů o službách i o zaměstnancích služeb, ale vlastně nevidí potřeby jednotlivých osob na to, aby je viděla v celku. Je to způsobeno tím, že veřejná správa vidí primárně služby, tudíž lidi se zdravotním postižením vidí primárně jako uživatele služeb, nebo jako příjemce dávek, nebo třeba držitele průkazu osoby se zdravotním postižením, případně v demografických datech je vidí jako součást cílové skupiny, ale nevidí jednotlivce s konkrétními potřebami. Stát ani kraje nezbírají systematicky data o tom, jaké podpory jednotliví lidé skutečně potřebují. Ta data by se mohla agregovat a používat pro plánování rozvoje služeb, deinstitucionalizace, ale to se neděje. Dokonce ta data neumožňují ani vidět objem podpory, který jednotlivec od systému dostává celkově, protože když člověk využívá 2 různé služby, tak ten systém ho není schopen vidět jako tutéž osobu. Vidí dva různé jednotlivce, které nedokáže propojit do jednoho. A u řady služeb, u pobytových služeb, které nás zajímají, DZP, DZR,
nesleduje, v jakém rozsahu, v jaké intenzitě klienti tu službu využívají. Sleduje to třeba u chráněného bydlení, protože podle toho se uživatelům ta služba účtuje, ale otázka, nakolik spolehlivá jsou ta data, vykázaná data o poskytnuté individuální podpoře těm jednotlivým klientům v chráněném bydlení. Dělá to třeba u osobní asistence, ale ne u většiny pobytových služeb. Neexistuje přehled o neformální podpoře. To, co dělají pečující, je to obrovská práce, která je z části, ale v velmi malé části zaplacená z příspěvku na péči, kterou pečující dělají. A o tom vlastně stát žádná data nemá. Problém také je, že při krajském plánování se ta data o potřebách lidí, to, co je uloženo jako povinnost, se zaměňují se získávání údajů o potřebných kapacitách služeb. A to se zjišťuje různými způsoby, například na odhadech nebo s pomocí odhadů ze sociálních odborů obcí, z počtu odmítnutých zájemců o služby, nebo ze sociodemografických dat, nebo z různých pracovních skupin, ze SWOT analýz, které ale většinou nebývají nějak systematické. Takže vlastně nejsou to data o potřebách lidí, jsou to spíš data o tom, jaké služby si někdo myslí, že by bylo potřeba řídit nebo provozovat, zvyšovat kapacitu. Ale, jak říkám, nejsou to data o tom, jaké jsou potřeby konkrétních lidí. Co se týče sledování procesu změny, deinstitucionalizace, tak tam chybí data, podrobnější data o struktuře pobytových služeb, o velikosti domácností, o velikosti pokojů, o velikosti objektů. Takže my vlastně nemůžeme říct jednoduše, jak vypadají transformované služby, nakolik se to liší od těch stávajících ústavů. Tak, tomuhle myslím, nemám žádný doprovodný slide, takže já se teď zkusím podívat do chatu. Vidím, jak rychle se mi podaří v tom zorientovat. Tady není žádná otázka, výborně. Tak pojďte se ptát, jestli můžete, jestli jsme dělali výzkum ve všech krajích. My jsme ten výzkum, my jsme se dívali do všech krajských plánů. Jo? Pracovali jsme se statistickými ročenkama MPSV, pracovali jsme s daty ze střednědobých krajských plánů rozvoje sociálních služeb, takže v tomto ohledu, ano, byl výzkum zaměřený na všechny kraje. Máte někdo nějakou otázku nebo komentář? Když nejsou v chatu, tak pojďme to udělat tak, že se ptáte normálně na hlas. Zapněte si mikrofon a klidně položte otázku. Nebo komentář. Nás vlastně zajímá, jestli se tenhle pohled, to, k čemu jsme došli v té analýze, shoduje s vaší zkušeností, s vašimi daty, jestli nějaká máte, s vašimi názory. Dobrý den, mohla bych. Já se omlouvám, vůbec netuším, jestli je mi slyšet. Jste slyšet? Jo, dobrý den, Marie Homolková, místní akční skupina Pošumaví. Já se hrozně omlouvám, že nemám ani kameru, ale já jsem si to musela zapnout na mobilním zařízení a jsem tady úplně zcela ztracená. Ale jenom jsem tedy chtěla potvrdit přesně ta slova, která teďkom zazněla. Protože my, co se týče s krajem, ohledně komunitního plánování a potřeb a zaznění potřeb těch pečujících osob ve střednědobém plánu a potom s jejich dalšími akčními plány a realizací akčních plánů. Máme tedy diskuzi nastavenou, ale ten problém jsem nastíňovala už několikrát, ale nikdy mi nikdo nebyl schopen odpovědět. My v rámci projektu z OPZ Plus děláme v Plzeňském kraji home sharing. A home sharing prostě není nikde ukotven. Zároveň spolupracujeme s dalšíma XY sociálními službami. A máme i
prostě zaměření aktivit na neformální péči, na podporu neformálně pečujících. My získáváme ty potřeby, my ty potřeby víme, my je i přes komunitní plánování v ORPčkách, ve všech, kde vlastně máme, jsou to 4 ORPčka na území MAS Pošumaví, tak i tam veškeré ty potřeby pečujících přenášíme. Ale vždycky se to zasekne to, že i ty ORPčka dají ten podnět vlastně na kraj, ale tam to skončí. A když jsem byla přímo na kraji na veřejném projednání akčního plánu, jejich střednědobého komunitního plánu, tak mi bylo řečeno, že home sharing není sociální služba a oni nic jiného než sociální službu prostě neřeší. Tak jenom jsem to chtěla takhle nasdílet a hrozně moc ráda budu samozřejmě za komentáře, podporu a radu, jak s tím nakládat dál. A samozřejmě my chceme ten dialog, tu diskuzi s Plzeňským krajem samozřejmě dál vést. A chtěli bychom samozřejmě teda poradit, jak máme být úspěšní. Takže moc děkuju, doufám, že byla otázka srozumitelná. A moc děkuju. Já bych si potřeboval jenom dotat, jestli vlastně vám jde o to, aby nějak kraj zahrnul do plánování taky home sharing, což je prostě z definice neformální podpora. Ano, jde nám o ten home sharing, ale jde nám i celkově, protože třeba sociálně aktivizační služba pro seniory a osoby se zdravotním postižením, která má cílovku děti se zdravotním postižením od 0 do 18 let, tak samozřejmě potřebuje taky pracovat s pečujícími rodiči, potřebuje s nimi komunikovat, protože se jedná o jejich děti, ale v té sasce není cílová skupina pečující rodič, v té sasce je cílová skupina ten uživatel, to dítě. A samozřejmě my víme ty potřeby těch pečujících rodičů, pečující rodin, ale opět se nám to nepřenese do těch potřeb úplně nahoru do toho akčního plánu a pak nejsou jakoby systematicky podporovány. A my vlastně, byť už je teď v novelizaci teda někde uznána cílová skupina neformálně pečujících, třeba ale konkrétně pro tu Sasku to není. Tak jenom to jsou takový ty podněty, se kterými jakoby já se tady dostávám do kontaktu při mé práci. Takže jak postupovat i tady. Mm-hmm. Hlásí se kancelář veřejného ochránce a po tomhle už přejdeme k další tezi, abychom to stíhali. Tak můžete, sklopu. Jo, děkuji. Zuzana Durajová z kanceláře ombudsmana. Já jsem chtěla jenom komentář k těm datům, protože my jsme vytvářeli teďka indikátory nebo ukazatele pro naplňování článku 19 v kanceláři a také jsme bojovali s tím nedostatkem dat. A ještě vlastně, co nám tam přišlo, že je nedostatečné ohledně těch dat, jsou data ohledně toho, jak se ty klienti různě přesouvají. A to nejenom v rámci sociálních služeb, ale i v rámci jiných služeb. Takže když jde jeden člověk vlastně z nějakého dětského zařízení do DOZP a pak následně do domova pro seniory, tak se to vlastně v těch... Zejména když se bavíme o nějakých datech o deinstitucionalizaci, tak se to tam vlastně neukáže. Nebo ukáže se to možná tak, že ten člověk třeba odešel z té instituce, ale už kam šel, tak už to není jasné. A co vlastně vnímáme, je problém i nějakého přesouvání mezi psychiatrickými nemocnicemi nebo dlouhodobé hospitalizace a lidé, kteří odchází z psychiatrických nemocnic zase do jiného typu vlastně ústavní služby sociální, tak to vnímáme taky jako problém, že vlastně ta rezortnost je tam pořád patrná a ačkoliv třeba ve zdravotnictví se sbírají informace u těch psychiatrických nemocnic, že dá se tam dohledat, že ten člověk odešel do sociálního zařízení nebo do nějakého zařízení sociálních služeb, tak u těch zařízení sociálních služeb tak to není úplně tak jasné. Ale i tam, i ve zdravotnictví samozřejmě ty data chybí. A ještě druhá věc, na kterou jsme mi narazili, nebo kterou jsme tam identifikovali, je, že neexistují informace o tom, zda ti klienti, kteří jsou v té deinstitucionalizaci, tak jak jste říkal, nejsou tam data o tom,
jakou mají míru potřeb, ale ani nejsou tam ani data o tom, jestli využívají nějaká podpůrná opatření, protože častokrát to omezení ve své právnosti je spojeno právě s institucionalizací, nebo opatrovníci můžou být bariérou tomu, aby ten člověk mohl to zařízení opustit. A tady ta data se taky nezbírají v těch sociálních službách, respektive ty data jsou v těch jednotlivých zařízeních, ale už se to na nějaké národní úrovni nezbírá. To jsou nějaká doporučení, které nám z toho také vyplynuly z těch našich indikátorů. Děkuji za komentář. Ono to, myslím, souvisí s tím, že ten systém sledování dat v sociální oblasti není schopen identifikovat toho jednotlivce. Jo? Že ve zdravotnictví je to pacient pod rodným číslem a nějakým kódem a vlastně dali by se ty data získat o konkrétním člověku napříč zdravotnickým systémem. To v sociální oblasti nejde. To je první problém, který se musí nějak vyřešit. A druhá věc je ještě to rozpojení zdravotní a sociální oblasti, že tam bychom taky potřebovali vlastně v řadě příprav vidět toho člověka napříč sociálním a zdravotním, co vyvíjí ze zdravotních služeb, které sociální služby. Čili ono je to vlastně potřeba propojit. Jednak zavést do sociální oblasti a propojit s tou zdravotní. Tak, díky za komentář. Pojďme dál. Velký problém současného procesu transformace je, že sociální politiky předem vylučují některé skupiny lidí z nároku na přirozený život, na život v přirozeném prostředí. Je to až zarážející, že v řadě strategických dokumentů se opakuje předpoklad, že pro některé lidi jsou pobytové služby nezbytné a že někteří lidé nemohou žít v přirozeném prostředí, což je zcela v rozporu s úmluvou, která říká, že lidé mají mít možnost na rovnoprávném základě s ostatními, čili jako kdokoliv jiný, zvolit si, kde a s kým budou žít, místo pro svůj život, spolubydlící. A hlavně, že nebudou nuceny žít ve specifickém prostředí. Ty sociální politiky jdou často opačným směrem. Tady máte příklad ze střednědobého plánu Ústeckého kraje, který přímo říká, že pobytové služby jsou určené pro lidi, kteří nemohou žít s podporou terénních ambulantních služeb a dalších zdrojů ve svém přirozeném domácím prostředí. A v tomhle ohledu je pozoruhodné to, co se píše v aktuálně platném akčním plánu, což je takový prováděcí plán národní strategie rozvoje sociálních služeb. Tam se mluví o přirozeném prostředí. A víme, že přirozené prostředí, tak jak je definováno v zákoně o sociálních službách, vlastně znamená to místo, kde je člověk doma. A nemyslí se tím pobytová služba. Myslí se tím domov člověka nezávisle na pobytové službě. Pokud tam nějaká dochází, tak je to právě služba, která dochází k člověku domů. Není tím myšlena jakákoliv pobytová služba. Ku podivu v akčním plánu jsou ty formulace, oni jsou trochu ambivalentní, ale z některých plyne, že i menší pobytové služby komunitního charakteru jsou přirozeným prostředím, což je paradoxní, protože ten akční plán vlastně opomíjí zásadní rozdíl mezi životem ve vlastním domově a životem v pobytové službě. A také tím reprodukuje mylný předpoklad, že ty nově budované komunitní služby jsou nějak automaticky naplňují nároky té úmluvy a umožňují lidem žít nezávislým způsobem života, což znamená, že by jim měli umožňovat žít v přirozeném prostředí. Ale to vlastně pobytové služby v principu nemohou udělat, protože jsou pobytové. Je tam propojení, je to ten balíček služeb spojený s ubytováním. Takže to je vlastně jako zajímavé, že nejnovější státní politika deinstitucionalizace formulovaná v akčním plánu tohle dělá. Pak překvapivě kritéria sociálních služeb komunitního charakteru, která se vytvářela s tím, aby se dal nějaký formát tomu, jak ty pobytové komunitní služby mají vypadat. Dělá vlastně to, že tím, jak to formuluje, vlastně předpokládá, že pobytové služby jsou pro některé lidi se znevýhodněním, nebo dokonce to dá číst tak, že pro všechny lidi se znevýhodněním jsou prostě potřebné nebo vhodné. Já vám tady ukážu slide, kde tomu můžeme věnovat trochu víc.
Když se v kritériích říká, že pro lidi s potřebou nízké nebo střední míry podpory může být v objektu maximálně 12 osob, že lidí s potřebou nízké nebo střední míry podpory může být v objektu maximálně 12, tak se tím vlastně předpokládá, že pobytové služby komunitního typu s takto velikými domácnostmi jsou určeny pro lidi s nižším stupněm závislosti. Takhle je to v pořádku. To je vlastně předpoklad za touhle formulací. A obdobně, když se říká, že v jednom objektu smí žít nejvýše 18 lidí, jsou to lidé s potřebou vysoké míry podpory, tak se vlastně říká, že je v pořádku, že lidé s potřebou vysoké míry podpory žijí v pobytových službách o velikosti nebo o kapacitě až 18 lidí. A tím se vlastně říká, že čím větší závislost na péči, tím víc institucionální charakter ta služba může mít. To jde tady jako připomínka toho, že to není úplně v pořádku, je citace z dokumentu Rady Evropy, který pojmenovává problém pobytových zařízení. Tady se mluví o zařízení pro 2 až 15 osob s postižením. Že to vlastně můžou být zařízení, která praktikují segregaci, jakkoliv mohou být geograficky umístěná v komunitě, tak tím, že se tam soustředí lidé s určitým typem, nějakým charakteristickým znakem se zdravotním postižením, tak tím jsou segregováni a čím větší je skupina, tím vyšší je riziko, že se ten skupinový domov bude podobat instituci. Přestože jsou taková zařízení fyzicky jakoby v přirozeném prostředí, tak vytváří specifické segregované prostředí. Takže kritériích služeb komunitního charakteru jsou vlastně ty diskriminační předpoklady takhle ukotvené. Když se podíváme do krajského plánování sociálních služeb, tak tam se často vyskytuje taková představa, že je jakási třístupňová hierarchie služeb, která odpovídá míře potřebné podpory, respektive stupňům závislosti. DOZP jsou určeny pro lidi s vysokou mírou podpory, chráněná bydlení pro lidi se střední mírou podpory a terénní služby pro osoby s nízkou mírou podpory. A dokonce se v řadě krajských plánů hovoří o lidech, jejich situaci nelze řešit prostřednictvím ambulantních či terénních služeb, kterým je nezbytné poskytnout pobytové služby, a vlastně tak ty plány řadu lidí z nároku na život v přirozeném prostředí předem vylučuje. Díváme se ještě na to podrobněji. Přirozené prostředí je jen pro někoho. To vlastně z mnoha plánů vyplývá. Tady jsou k tomu doklady. Mluví se tam o lidech, jak už jsem říkal, jejich situaci nelze řešit prostřednictvím ambulantních terénních služeb. Nemůže jim být poskytována a již nepostačuje pomoc v přirozeném domácím prostředí. Nelze jim, nebo služby, terénní, ambulantní, už nemohou zabezpečit bezpečné prostředí pro svoje uživatele a je nezbytné poskytnout pobytové služby. Tady samozřejmě otázka, jak to mysleli ti správci sítí nebo autoři těch textů v plánech, jestli to viděli tak, že kde je vejce, kde je slepice, jestli je problém v těch terénních službách, které vlastně naráží na své limity a potom těm lidem nezbývá nic jiného, než jít do pobytové služby. A nebo jestli to viděli na straně uživatele, ale třeba ve střednědobém plánu Jihočeského kraje je to celkem jasně formulované, že vlastně ten problém je formulovaný tak, že opravdu jde o problém na straně uživatelů. Říká se tam, že je důležité, aby lidé se zdravotním postižením mohli žít co nejdéle samostatně ve svém bytě s adekvátní podporou ze strany sociální služby, pokud na to mají potřebné kompetence. Což je vlastně pozoruhodná logika, která úplně obrací smysl sociálních služeb, protože přece sociální služba nebo nárok na poskytování sociální služby vzniká tím, že nemám potřebné kompetence k tomu, abych mohl bydlet třeba ve svém bytě. A ta služba má kompenzovat moje nekompetence a pomoct mi
abych v tom bytě dokázal bydlet. A tady se to úplně obrací. Tady se říká, že když ty potřebné kompetence nemám, tak služba terénní přestane být poskytována. To je důvod k ukončení služby. Lucie, vidím, že se hlásíte možná, já to jenom dokončím, tu prezentaci, a potom vám dám slovo. Tak. A ještě jeden předpoklad se promítá do plánování služeb v krajích. Ono se v té třístupňové hierarchii se běžně má za to, že pobytové služby jsou ty vhodné pro lidi s vysokým stupněm závislosti. Ale zatím stojí předpoklad, že pobytové služby poskytují vysokointenzivní podporu. Tady to citátu Ústeckého kraje takhle předpokládá. Je to pro lidi, kteří potřebují nepřetrženou 24-hodinovou podporu, péči a dohled. Tak vy všichni, kdo máte zkušenosti s sociálními službami, jakože máte, tak víte, že v pobytových službách, jestliže něco je 24-hodinové, tak je to maximálně dohled. A to ještě ne úplně doslova, protože když máte na 10-15 lidí jednoho člověka v noci, tak to taky není úplně dohled. Ale rozhodně ty služby pobytové neposkytují vysokointenzivní podporu ve smyslu, že by dokázali poskytovat individualizovaně potřebný objem podpory 5, 6, 7 hodin konkrétnímu člověku. To ty pobytové služby samozřejmě nedokážou, naopak všichni víme, že pobytové služby šetří peníze tím, že je tam na určitý počet klientů jeden zaměstnanec. Samozřejmě na jednoho zaměstnance je určitý počet klientů. Tak, ještě, pardon, podívám, co nás zbývá v té tezi. Jo, řekli jsme všechno, řekl jsem všechno, takže pojďme diskutovat. Lucie se hlásila jako první. Lucie, co jste k tomu měla? Zapněte si mikrofon. Zatím ještě neslyšíme. Se tím podívám do chatu, jestli tam něco neobjevilo. Nevím, Luci, nejste slyšet, prostě nejde to. Dobře, tak můžete další v pořadí. Paní Fiorášková. Dobrý den, slyšíme se? Ano, se slyšet. My jsme tady, nás je tady víc, i když nejsou vidět kolegyně. My jsme za Spolu Olomouc, já jsem v osobní asistenci. Tady ten článek o té rozdělení míry podpory a to, že terénní služby jsou jenom pro osoby s nízkou mírou podpory, mě hodně pobavil. My jsme zpracovávali a průběžně zpracováváme a dáváme data pro Olomoucký kraj, kde děláme takovýhle jednoduchý grafy. Teď nevím, jestli je to vidět. To velký modrý a velký žlutý jsou naši klienti v osobní asistenci ve 4. a 3. stupni. Takže za nás ty data kraj má. Je to úplně jakoby protichůdný tomu, co vy teda jste zjistili a s čím kraj asi pracuje. Přestože my jim to říkáme, tak nevím, jak oni s tím pracují dál. Jenom jsem chtěla jako říct a ukázat, že ta realita je jiná, než ty informace, s kterými jako pracují. A ještě poznatek jakoby z našeho jednání, třeba s Olomouckým krajem, je ten, že hodně se ta řeší transformace pobytových zařízení, hrozný slovo.
kdy kraj si na tom jakoby zakládá, ale vy to tam pak zmiňujete v dalším bodě, že vlastně jde jenom o to, jako že se přesune nějaký způsob péče o klienty jako z většího do menšího zařízení a ten způsob toho, jak s těma klientama se jedná, je vlastně stejný. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, že hrozně moc narážíme na to, že když jim třeba i dáváme jakoby počty zájemců o osobní asistenci, tak argumentují velmi často tím, že jeden člověk právě se jako může přihlásit do více zařízení, což ale platí pro seniory a to je jako velká skupina, kterou kraj řeší a je to pochopitelný. Nicméně se to nedá vztáhnout jako na všechny lidi se zdravotním postižením, protože třeba přímo v Olomouci tady osobní asistence pro lidi s kombinovaným postižením, s mentálním postižením jsou v podstatě jako dvě a pro ty s těžším postižením jsme tady my jako sami a když se na kraji jakoby zeptám, kam vlastně ty lidi mám poslat a že ta jejich jako myšlenka toho, že ty lidi se opakujou, že to vlastně tady neplatí, tak to vůbec jako nevyslyší, no. Že jako vychází prostě z jiných dat, než jsou ty reální. Tak. Komentář. Já samozřejmě, já si myslím, že úředníci na krajích mají ty informace třeba od vás. Jo? Oni vědí, že ty služby by třeba klienti s těžším postižením rádi využili, ale co my jsme viděli v těch plánech je, že se vlastně počítá s tím, že klienti s vyšší mírou postižení spíš využijí pobytovou službu, protože ono to odpovídá i realitě, protože příspěvek na péči umožňuje jenom omezený počet hodin a pokud ty lidi nemají, pokud té podpory potřebují víc a nejsou nebo ochotni nebo schopni si sehnat dostatek peněz navíc, aby si tu terénní službu zaplatili, nebo nemají kolem sebe neformální pečující, kteří se o ně postarají, tak jim vlastně nic jiného nezbývá. Takže ty žádosti o ty pobytovky skutečně jsou. Takže to je pohled těch krajů, který navíc kraj není schopen tenhle systém změnit a není schopen ty služby naplánovat a financovat tak, aby se to překlopilo víc k terénním službám. No? Takže myslím, že to není o tom, že by to nevěděli, ale vlastně pracují s realitou a možná to pak má vliv na ustálenost té představy, že přesně prostě pro lidi s vyšším postižením je ta pobytovka nakonec to nejlepší řešení. Tak, chce ještě někdo reagovat? Jo, jestli víme o dobré praxi z krajů, kdy se kraj ale snažil tyto data nějak efektivně zjistit. Pardon, Míšo, Svobodová, jenom ještě k této otázce. Kraje se snaží zjišťovat spoustu dat. Existují ty KISOSy, krajský informační systém a tak dále. Problém je u všech těch systémů, že v těch datech nejsou vidět potřeby konkrétních lidí. Jako já o žádné dobré praxi, která by vlastně vycházela ze zjišťování dat v sociální práci, nevím. Paní Svobodová, můžu vás poprosit? Jo. Zdravím vás, Míša Svobodová, Portimo, kraj Vysočina. Já bych chtěla jenom doplnit, že jsem se setkala s případem, kdy byla služba osobní asistence poskytovaná jednomu člověku v rozsahu 20 hodin denně, aby mohl žít ve svým přirozeném prostředí, ve svém bytě, ale zároveň tady mívám zkušenosti, že kraj nám sice založil potřebné jakoby služby, ale pečující rodiny se zdráhají je využívat, že dávají přednost právě těm pobytovým zařízením a přesvědčit je, že opravdu by ten člověk dokázal žít sám s podporou těch služeb, je hodně jako náročné, nebo se s tím setkávám. Díky za komentář. Myslím, že pro rodiny je tohle velmi jako složité rozhodování, protože ty pobytové služby, to souvisí trochu s tou materialitou těch objektů. To jsou prostě jako, to jsou domy, které jen tak nezmizí, ale osobní asistence, ta se může, aspoň tak
pohledu těch pečujících osob blízkých, ta se může prostě vypařit. Ta jednou skončí, jo, ale ten dům zůstane a o ten se stát pod kraj postará. Jo? Myslím, že ten pohled těch pečujících osob může být takovýhle. Ne u všech samozřejmě, ale ta logika může být taková, že vlastně ten systém těch terénních ambulantních služeb komunitní péče prostě není robustní. A je to pravda, není robustní. Co tady máme robustního, to jsou bohužel zatím jenom pobytové služby. Tak. Já přejdu k další tezi. Třetí teze. Transformují se jednotlivá zařízení, ne krajské sítě služeb. Možná vám to zní nesrozumitelně, co by na to mělo být divného. Ale v jistém smyslu je to vlastně úplně zásadní věc, protože takhle se o transformaci přemýšlí. Máme tady ty ústavy a ty je potřeba a teď co? Změnit. No, ta změna probíhá různými formami od toho, že pár klientů z ústavu odchází, nebo nějaká část klientů odejde. V některých případech odejde úplně, to znamená, že se opustí původní budova, až takhle daleko může transformace zajít. Ale to, o čem se uvažuje, je ta jednotka té transformace, je ta organizace, to zařízení. A vlastně to znamená, že se přebudovává ta velká pobytová služba na nějaké malé, ale nerozvíjí se regionální síť komunitních služeb, které by byly schopny reagovat na potřeby všech lidí s postižením v tom regionu. A to by ale měla být logika transformace, protože jestli úmluva něco říká o výsledném stavu, tak říká, že potřebujeme celou síť služeb, které umožní nezávislý způsob života. Čili to předpokládá rozvoj celé sítě služeb. Tady jsou různé jmenované služby poskytované v domácím prostředím, rezidenční služby a další komunitní služby podpory, včetně osobní asistence. Důležité je, že to jsou služby, které umožňují nezávislý způsob života, začlenění do společnosti a zabraní izolaci nebo segregaci. To znamená, že i ty rezidenční, pokud v tom systému, v té síti služeb existují, tak musí zabraňovat izolaci nebo segregaci. A takže v tomto pohledu, jestli něco potřebujeme transformovat, tak jsou to celé sítě služeb. Regionální naší optice českého státu, rozděleno na 14 krajů, potřebujeme transformovat 14 sítí. Ale to je optika, kterou nikdo nepoužívá. Takto se o DI ani na státní úrovni, ani na krajské neuvažuje. Naopak, třeba v krajských plánech jsou nároky úmluvy interpretovány jako něco, co se týká jen velkých pobytových zařízení. Tady promítnu příklad. On to vlastně svědčí o nějakém nepochopení nebo mínění se s tím, co je odpovědnost veřejné správy. Ve střednědobém plánu Ústeckého kraje se říká, že v Ústeckém kraji stále probíhá proces transformace a deinstitucionalizace sociálních služeb, které nesplňují podmínky stanovené úmluvou. Ale kdo tady nesplňuje podmínky stanovené úmluvou? To nejsou ty služby. To jsou ti zodpovědní aktéři, což v tomto případě je veřejná správa. Stát a kraje. Protože stát se zavázal k naplňování úmluvy. Takže jestli někdo nesplňuje podmínky stanovené úmluvou, tak je to stát a ne to zařízení. Takže jakoby ta odpovědnost se přenáší na managementy ústavů například. Což je logika, která vlastně brání tomu pohledu, že to, s tím pracujeme, je vlastně ten systém a ne jeho jednotlivá část. Ono to souvisí s tím, že třeba transformační projekty ústavů v krajích bývají oddělené finančně i personálně od plánování rozvoje sítě služeb, což taky jde ruku v ruce s tím, že to jsou jiné peníze, jsou investiční peníze z evropských fondů. A nejsou to vlastně ty peníze, které dostávají kraje v dotacích na provoz a rozvoj sociálních služeb. Je to jiné financování, jiné řízení. A stát k tomu samozřejmě přispívá tím, že vyhlašuje ty investiční výzvy na transformaci právě jednotlivých ústavů. Jsou to výzvy na transformaci systémů služeb. A vlastně zajímavým dokladem téhle logiky je také metodika ministerská, doporučení postup transformace sociálních služeb pro osoby s vysokou mírou podpory, která právě redukuje to téma DI
na změny týkající se jednotlivých organizací, jednotlivých zařízení. Já ještě vám ukážu, v jakém kontextu to celé je. Ten doporučený postup je podle MPSV zásadním výstupem při plnění národní strategie, při plnění opatření A1.2, realizovat jednotlivé kroky pro naplnění plánu přechodu od ústavní péče k podpoře v přirozeném prostředí. Tohle má být zásadní výstup pro realizaci poměrně ambiciózního opatření. Ale ta metodika dělá jenom to, že popisuje vlastně na manažerské úrovni, co mají dělat transformující se organizace a nezabývá se transformací sítí služeb. A ještě je paradoxní a vlastně trochu komické, že převrací role a zodpovědnosti kapitole jak ovlivnit vznik a rozvoj terénních ambulantních služeb, kde se přímo vztahuje k samosprávním celkům. A říká, že aktéři transformace musí oslovit odbory sociálních věcí, stát se členy pracovních skupin, musí přinést informace o potřebách z území, což je podle zákona odpovědnost kraje. A mohou nabídnout osvětu. Jo. Oni vlastně říkají, že ti aktéři, což jsou například asi teda lidé s postižením, možná nějaký pro transformační profesionálové, že ti mají být ti, kdo zahajují, iniciují ten proces transformace. Ale to je přece odpovědnost veřejné správy, která je k tomu vázaná úmluvou. Takže a celé tohle je v metodice, která je zásadním výstupem při plnění národní strategie rozvoje sociálních služeb. Takže to je nějaké zásadní mínění, které možná i pokazuje na to, co vlastně ty strategické dokumenty ve skutečnosti znamenají. Jsou to často velmi formální dokumenty, z kterých nic moc neplyne. A když, tak je to takováhle věc, která v rámci hodnocení té národní strategie je uznána jako zásadní výstup. Čtvrtá teze, tam se posunuli, říká, že národní a krajské plány neplánují skutečnou změnu, která by naplňovala závazky úmluvy. Co chybí, je nějaká jasná vize stavu služeb po deinstitucionalizaci. Nejsou nějaké jasně popsané parametry budoucího systému služeb. Ta vize, která je například v národní strategii, je velmi obecná. Máte v červeném okně ocitovanou. Říká se v ní, že v České republice existuje flexibilní síť sociálních služeb, která pomáhá řešit potřeby osob v nepříznivé sociální situaci a tak dále. Flexibilní síť sociálních služeb má být výsledkem něco, k čemu všechny ty procesy směřují. Ale to je velmi obecné a představit si vlastně pod tím můžeme cokoliv. Flexibilní síť sociálních služeb. Oproti tomu už jenom ten text článku 19 odstavci B je mnohem konkrétnější. Tam se vyjmenovávají různé služby, říká se, že to má být nějaké služby, které mají pomoct k nezávislému způsobu života, začlenění a mají zabraňovat izolaci nebo segregaci. To už je vlastně mnohem konkrétnější vize, ale takhle s tím veřejná správa nepracuje. Co se v národní strategii, akčním plánu a také v národním plánu podpory rozvoje rovných příležitostí objevuje, je deklaratorní záměr přechodu od ústavní péče k terénním ambulantním službám. Což je jako opakovaná věc v těch politikách. Problém je, že když zkoumáte ty dokumenty podrobněji, tak se ukazuje, že jsou to vlastně jenom deklarace. Protože cíle, které se v těch dokumentech formulují, nejsou vyhodnotitelné. A co je vlastně velmi zarážející, ačkoliv se mluví o přechodu k terénním ambulantním službám, tak například žádná z těch politik neobsahuje jedno jediné opatření, které by směřovalo k rozvoji terénních služeb. To je vlastně velmi zarážející vzhledem k tomu, jak v úvodu deklarují, jaký v úvodu deklarují záměr. Ten akční plán, o tom jsem mluvil, se soustředí pouze na změnu velkých pobytových služeb na menší, to velmi zužuje deinstitucionalizaci na prosté zmenšování pobytových služeb. Někdo tomu říká transformace na placato.
A co je taky charakteristickým rysem národní strategie a národních plánů podpory rozvoje rovných příležitostí, že jsou formulované cíle, pak jsou formulovaná opatření. A při hodnocení se vůbec nevyhodnocují ty cíle. Když se hodnotí, jak byly strategie nebo plány podpory rozvoje příležitostí naplňovány, tak se nevyhodnocuje to, co po vás ve službách všichni chtějí, abyste vyhodnocovali naplňování cílů práce s klienty. Tak po těch politikách to nikdo nechce. Tam se prostě cíle nevyhodnocují, vyhodnocují se opatření. Čímž také uniká to, že často ty opatření, nebo uniká z pozornosti hodnotitelů to, že ty opatření často nejsou formulována tak, aby mohla vést k naplnění toho cíle. Když se podíváte na některé cíle, tak opatření, která jsou pod ně podřazena, tak vlastně vůbec nezaručují to, že by byl ten cíl naplněn, i kdyby ta opatření byla naplněna. Co je další problém u těch dokumentů a u jejich hodnocení, že to hodnocení je často velmi formální a my v té analýze ukazujeme v té zprávě, že někdy jsou prostě ta hodnocení nepravdivá, že to neodpovídá vůbec skutečnému stavu věcí. A co se týče krajské úrovně, tak kraje také postrádají jasné vize pro rozvoj. Ne, že by se nehlásili tomu, že je potřeba podporovat život v přirozeném prostředí, ale zase není to formulováno jako nějaká vize, jako nějaký výsledek, nějaký stav, ke kterému by kraje v nějaké době chtěli dojít. Většinou ani nebývají vize přesahující horizont těch 3 let, na které se plánuje. Vize by mohla být třeba na 5-8 let, na 10. Tak nic takové ty kraje nemají. A navzdory tomu, že deklaratorně se hlásí k důležitosti života v přirozeném prostředí, přednostnění terénních ambulantních služeb, tak často pokračují v podpoře ústavní péče. Vlastně většinou pokračují v podpoře ústavní péče. Je to dáno tím, že to plánování rozvoje služeb v krajích se vlastně řídí úplně jinou logikou než nějakými závazky úmluvy. Tam hraje roli to, že ty kraje jsou permanentně v nějaké nejistotě ohledně státního financování. Hraje tam role nějaká setrvačnost podpory stávajících struktur, jak jsme se bavili o té hierarchii služeb, o tom, kam kdo patří, jaké služby je potřeba podporovat pro lidi s vysokým postižením, vysokou mírou postižení a tak dále. Jo, tady jenom přibližuju, že ačkoliv strategický cíl A národní strategie říká, je formulován jako zajištění přechodu od institucionálního modelu péče k podpoře osob v přirozeném prostředí a mluví se tam dál ve specifických cílech o terénních, ambulantních a pobytových službách, ale jsou tam ty terénní, tak, jak jsem říkal, žádné opatření neformuluje, není žádné opatření, které by bylo namířené na rozvoj terénních služeb, což je zarážející. A v té zprávě máte podrobnější, v té zprávě celé té analýzy, stále na začátku máte tuhle tabulku celou pro všechny kraje, tady jenom výňatek. Jak vidíte, když se podíváte na ty pobytové služby chráněné bydlení DOZP, tak vlastně se všude rozvíjejí. No. Pořád v té struktuře péče je obrovský důraz na pobytové služby. Navzdory deklaracím o potřebě rozvoje terénních služeb. A když se podíváte na ty terénní, tak to jsou vlastně často úplně minimální posuny. Ono i těch pražských 100 000 hodin během 3 let v osobní asistenci není zase tolik, když to přepočtete na to, kolik hodin podpory je to. Kdyby to bylo 5 hodin podpory denně pro člověka, tak to vlastně není tolik lidí. Tak, jsme na tom s časem. No, to nám možná už nebude žádná velká diskuze na konci, ale tak pojďme ještě teďka k vašim komentářům a otázkám. Já se ještě podívám rychle do chatu, ale zatím se hlašte klidně o slovo
Jo, co mi to napsat? Hmm. Lucie Zdrojová tady má komentář ze života, tak to si určitě přečtete a kancelář ombudsmana se hlásí o slovo. Děkuju. Já jsem jenom chtěla reagovat ještě na ty cíle. To je vlastně taky jedna z těch věcí, kterou my jsme identifikovali při tom, když jsme dělali ty ukazatele článku 19. A to je to, že zatím vlastně nikdy Česká republika nějak otevřeně nedeklarovala, jak jste říkal, co by mělo být vlastně tím finálním stavem za těch 50-100 let. Neříkáme teďka prostě jako za krátkou dobu, ale zda tím finálním stavem teda by mělo být opravdu možnost žít v tom přirozeném prostředí, což znamená, že i jiné ty malé pobytové služby by měly být nějakým přechodným způsobem zajištění péče, nikoli vlastně tím finálním. Nemělo by to být asi o tom, nebo dneska už víme, že naplnění úmluvy, nebo článku 19 úmluvy vlastně lze dosáhnout jenom tím, že opravdu ten nezávislý život budou moci ty lidé prožívat mimo instituce a instituci vlastně za instituci výbor považuje v podstatě každou tu pobytovou sociální službu bez ohledu na velikost, bez ohledu na to, jaké možnosti tam třeba jsou toho života, ale vždy, když je ten člověk závislý na poskytování té sociální služby a zároveň je závislý na tom bydlení, nemůže si vlastně vybrat jiného poskytovatele bydlení a jiného poskytovatele té služby, tak vždy vlastně to bude v rozporu s článkem 19. Takže nikdy, my jsme se na to dívali, nikdy vlastně Česká republika neřekla, co by mělo být tím finálním stavem, k čemu teda směřujeme. Nikdy vlastně se nezavázala k tomu, že bude teda třeba nějakému moratoriu, od kdy už nebude možné ty klienty přijímat alespoň do těch velkých ústavů, nebo alespoň, že by existovalo nějaké moratorium třeba pro ty dětské klienty. Vlastně žádný takový závazek jsme zatím od žádné vlády vlastně nenašli. Jo, je to tak, díky za komentář. Alena Nosková se hlásí. Dobrý den, já jenom doplním kolegyně z kanceláře veřejného ochránce práv jenom v rychlosti. Napadla mě několik pointů. Jeden je třeba, že je zajímavé se podívat na Nejvyšší kontrolní úřad, jakým způsobem on přistupuje ke kontrole, jak se utrácí peníze v systému sociálních služeb. Protože i kontrolní úřad má ten pohled, kolik máme lůžek a kolik jich je pořadníků, zájemců a i tam ten pohled efektivity je hodně jako z pohledu úmluvy, řeknu, pokřivený. A co mě ještě napadá tady zmínit, je, že jedna z největších bariér, která vlastně brání vůbec tomu, aby se ty věci rozhýbaly a začal se plánovat rozvoj sociálních služeb, je, že my nemáme efektivní systém financování sociálních služeb, který je primárně jednoletý a v tom se žádný rozvoj plánovat nedá. A třetí point je, že stát umí dotace na budovy, ale ne na lidi, to znamená na ty, co poskytují tu podporu. A čtvrtý, co mám tady poslední, je, že ono to tady zaznělo, jako že by se na DEI se mělo dívat z pohledu jakoby celku a já bych ráda zdůraznila, že to opravdu znamená bez ohledu na zřizovatele. Takže ať už je zřizovatelem stát, kraj, neziskovka, církev, tak pořád ten závazek, kde i tam platí ve všech těch organizacích nebo u všech poskytovatelů. Díky. Děkujeme za komentář. Já jsem si uvědomil, že jsem špatně přemýšlel o čase, že máme vlastně ještě dost času, protože máme čas do 11:30, takže ještě máme 50 minut. Tak jsou ještě nějaké komentáře ke čtvrté tezi nebo otázky? Ano, dobrý den, je Zmanová. Já bych chtěla jenom říct za zdravotním postižením, že s tím jsem se setkala já, že když jsme na kraji, že nějaká služba chybí,
tak nám pořád bylo pod Prahou nějak naznačováno, že je to náš individuální případ a že by se s tím jakoby dalo něco dělat, jestli my máme tu potřebu, ale vlastně vůbec nepochopili tu roli participace i tu roli toho mluvčího za nějaké větší skupiny. I když jste se snažila mluvit za... Já myslím i jako obecně, že jsem to zažila s kolegy z krajského advokátního týmu při AIPu, tak jako oni vlastně pod Prahově tam vnášeli takovej ten v podstatě skoro korupční prvek, jako váš případ bychom se asi dokázali jako zvládnout, ale o systému nám tady nehovořte. Tak jenom to byla moje zkušenost taková, jakoby spíš pocitová. Jo, díky za komentář. Ta otázka participace je vlastně další velký téma, jakým způsobem to dělat, nebo kraje by to měly dělat a nedělají to. Možná ta otázka je taky, jak krajům pomoct, aby byli schopni to dělat, protože oni vlastně na řadu věcí nemají nástroje. Což mě teda vede k tomu ještě říct, že to, že neplánují skutečnou změnu, taky souvisí s tím, že oni kraje nemají dobré nástroje na to plánování. Oni mají zadávat služby, ale ty páky na poptávání služeb mají vlastně hrozně neúčinné. No, když potřebují rozvíjet určitý typ služby, tak vypíší výzvu, bonifikují případné služby, které by o to měly zájem a často končí s tím, že se prostě nikdo nepřihlásí. Ten zadavatelský cyklus vlastně není pro kraje zvládnutelný. Hlásí se Petr Bém z Aply. Dobrý den, s Ústí nad Labem. My jsme tam byli jako Ústecký kraj několikrát zmiňováni. A právě v tomhle směru s krajským úřadem intenzivně jednáme. Ono, jedna věc jsou ty data a já teda musím říct, že ta vaše zpráva stále na začátku, teda to je unikátní dokument, protože tam je přesně všechno to, s čím vlastně my se potýkáme, s čím se potýká kraj, jak ty vazby při tom získávání těch údajů jsou komplikovaný a vlastně nepřehledný a úplně jakoby je to totální guláš. Ale přesně jak jste teďka o tom mluvil, tak mě teda by zajímala jedna věc. Jo. Jakoby zmiňujete tam, což je správně, strategický plán Ústeckého kraje. A mě by teda zajímalo, jestli třeba ostatní kraje nějaký zmínky v tomhle směru vůbec v těch strategických plánech mají, nebo nemají, nebo prostě, že my, jakoby, že tady aspoň je nějaká snaha nějakou transformaci popsat v tom strategickém plánu. No a pak je další věc teda, že ano, přesně, že my chceme ty komunitní služby, chceme služby pro klienty s náročným chováním a máme přesně ten problém, že nejsou materiálně technické standardy, nebo aspoň o tom nevím, že by byly jako schválený jako nějaký závazný vyhlášky nebo metodiky, nejsou personální standardy pro služby pro klienty s náročným chováním. Takže potom my, když po nich chceme a tyhle ty služby, tak potom je problém s tím financováním a vůbec s tou realizací. Tak děkuju, to je za mě všechno. Jo, děkuju. Já odpovím na to, jestli jsou v jiných krajích plány, které by víc směřovaly k deinstitucionalizaci. No, myslím, že souhrnně se dá říct, že ty plány nějak pracují s tou představou nebo s tím záměrem, který je i v národní strategii, že by se měly víc rozvíjet terénní ambulantní služby, péče přímo v komunitě lidí doma. Ale reálně v těch plánech se to vlastně pak neobjevuje, nebo neobjevuje se tam tak, aby to k tomu směřovalo. Jo? Jako, ano, někde se třeba přidávají úvazky v osobní asistenci, ale často jsou to jednotky úvazků, ne desítky nebo stovky. Takže jako reálně
v tom, co je naplánováno, z toho nemůže vzít žádná skutečná změna. A zároveň je taky viditelný, že ve většině nebo v řadě plánů pořád jsou podporované kapacity pověděných služeb někdy s nárůstem. Některé kraje taky volí taktiku, nebo je to vlastně taktika, která reaguje na ten nefunkční systém financování a na ty nejistoty. Že vlastně se bojí nějaký rozvoj plánovat, protože není jisté, jestli budou moct zaručit. Takže vlastně volí udržování, provoz, nějakou optimalizaci sítě, ale ne rozvoj. Takže odpověď na tohle je, že patří to vlastně k té tezi 4, že ty kraje taky neplánují skutečnou změnu. Navzdory nějakým deklaracím, které se tam objevují, reálně v těch plánech není nic, co by skutečnou změnu dělalo. No. A pak samozřejmě ještě to souvisí s tím nedostatkem dat, že ty kraje opravdu nevědí, co jsou ty potřeby. Oni prostě nevědí, kolik lidí, nemají ty informace, které by nějak určitě šli získat, o tom, kolik lidí s náročným chováním v tom kraji je, kolik jich zrovna teďka je v dětském věku, kolik je dospělých. Jo? Tyhle informace prostě agregovaně ty kraje nemívají. Já se tady koukám ještě do chatu. Terezie Horová. Jo, Terezie Horová připomíná, že kraje jsou ve střetu zájmu, jsou zřizovatelé svých příspěvkovek, pobytovek a mají zájem na jejich rozvoji. Jako podle zákona by kraje samozřejmě měly být ve stejném vztahu jak k neziskovým organizacím, tak příspěvkovým, ale víme, že to tak nefunguje. Často se v managementu těch pobytových zařízení objevují vysloužilí politici. Tam je ten vztah prostě jiný. Alena Nosková dává do chatu odkaz na výzkum kanceláře ombudsmana z minulého roku. Díky. Tak nevím, pane Bem, jestli jsem vám odpověděl. Mě by ještě teda zajímalo, jako, jestli máte nějaký přehled o tom, právě o těch personálních standardech, jestli v tom se něco bude dít nebo nebude dít, nebo materiálně technické standardy, jaká je aktuálně situace v tomhle směru? No, to mě možná pomožte. Jak je to teďka s těmi kritérii? Je to v novele zákona definované a jak přesně, víte někdo? Vlastně není to personální ani materiální, nebo je to standard vlastně po velikosti domácnosti. Jak to nakonec dopadlo? Paní Nosková, no? Pardon, já se snažím přihlásit. Já se domnívám, že to z toho zákona vypadlo, ten personální a materiální technický standard. Že tam zůstala jenom ta definice služby komunitního charakteru, jako nová charakteristika. A ačkoliv se to připravovalo, tak to nakonec tam není. Ta povinnost jakoby poskytovatele dodržovat materiálně technický a personální standard, tím pádem vypadlo to zmocnění pro to, aby to mohla upravit vyhláška. No. A je tam tento omezení na 18 osob? Myslím, že tam je v té definici služby komunitního charakteru maximum 18 a teď se to ještě liší po to, jestli je to pobytová nebo ambulantní služba a ještě v jaký to je od sebe vzdálenosti. Je to poměrně jako komplikovaně sestavené, ta definice. Ale zároveň ten počet osob je vlastně nastaven hůř než v kritériích. No a zároveň je tam taková ta definice, že se jedná o stejný okruh osob, což vlastně moc jako já si úplně neumím představit, co to znamená. Jestli jsou jako lidé se zdravotním postižením jeden okruh osob, nebo jestli jsou to lidé s nějakou cílovou skupinou. Tam to není jako úplně zřejmé z té právní úpravy stávající. Jo, díky za doplnění. No, takže asi nic nového. A zároveň ještě poznámka k tomu,
automatismu, že když se bavíme o lidech s náročným chováním, tak tam přesně funguje ten automatismus od toho roku 2016, kdy se to objevilo jako téma díky dětem úplňku, že pro lidi s náročným chováním je potřeba zřizovat ty domovy se zvláštním režimem. No? Vlastně to je jako ten narrativ, který je vlastně dost automatizovaný, že to jsou ty vhodné služby pro tyto lidi, no? Což plyne z mnoha věcí, ale takhle se o tom uvažuje bohužel a myslím, že vlastně v rozporu s úmluvou. A výjimky, které potvrzují tohle pravidlo, existují nebo existuje podpora samostatného bydlení pražské organizace Nautis, která dělá podporu lidem s náročným chováním v jejich bytech a je to terénní služba. Tak, ano. Děkuji. Možná jenom doplním jednu věc, že vlastně my kromě toho, že nemáme data vlastně o těch lidech a potřebách, tak my nemáme data ani o nákladovosti těch služeb. A v tom smyslu, že by porovnávala porovnatelné, to znamená zohledňovala kvalitu života těch lidí a případně i to, jakým způsobem se mohou nebo nemohou zapojit pečující do pracovního procesu a tím pádem do odvádění daní. Jo, to je další věc, díky za komentář, to je další věc, na které bychom měli pracovat. Jak se vlastně dívat na financování služeb a takzvanou efektivitu, protože přesně v dosavadním pohledu úplně chybí to, co ty služby těm lidem přináší, jakou kvalitu života. Tak jo. Poslední tezi. Výsledkem toho všeho je, že ten služeb po zhruba 15 letech transformace, což je dlouhá doba, neumožňuje lidem zvolit si místo k životu a žít v něm s podporou komunitních služeb nezávislým způsobem života. Ten systém upřednostňuje pobytové služby, přičemž většina z těch služeb ani nevytváří vhodné podmínky k nezávislému životu. A pro lidi s vyšší mírou podpory je ten systém prostě nespravedlivý. Ty případné alternativy, terénní ambulantní služby jsou pro ně v míře, kterou potřebují, prostě nedostupné. MPSV prezentuje úspěchy. Ve zprávě pro výbor OSN se ministerstvo odkazovalo na úspěchy při rozvoji komunitních pobytových služeb. Sdělovalo, že chráněné bydlení roste, míst chráněné bydlení roste, zatímco kapacita ústavních služeb se snižuje. To je prezentovaný úspěch. Ale když se na to podíváme do hloubky detailněji, tak co vidíme, jsou vlastně velmi pomalé změny nebo i stagnace. Je to tak, že pořád téměř 11 000 lidí čeká na změnu v nevyhovujících ústavních podmínkách. I ta chráněná bydlení, zmiňovaná ministerstvem, oslavovaná ministerstvem, často nevytváří vhodné podmínky pro nezávislý způsob života. A terénní služby, ačkoliv jejich kapacity, počet obsloužených uživatelů roste, jsou schopny člověku poskytnout podporu pouze v řádu průměrně, v řádu minut denně, což je ale stejné jako před 17 lety. Když se na to podíváme podrobněji, jak vypadají pobytové služby podle zprávy, kterou nechal zpracovat SPMP a JDI před 4 lety, tak skoro 9,5 tisíc lidí žije ve skupinách na 12 osob. 1500 lidí žije v bytech pro 7 až 12 osob, zhruba 2,5 tisíce lidí v bytech pro 4 až 6 spolubydlících a pouze asi 1500, tedy necelých 10% v domácnostech pro maximálně 3 osoby. To nejsou podmínky pro běžný život. Fakticky celá DI funguje jako přestavování na menší pobytové služby. Neproměňuje se ten systém služeb terénních a ambulantních. Ani menší pobytové služby většinou nezajišťují důstojné bydlení. V chráněném bydlení, zase podle toho šetření z roku 2021,
je pouze 38% míst v bytech od 3 a méně lůžka. Když se na to podíváme na strukturu té péče a podíváme se souhrnně na domovy pro osoby se zdravotním postižením, chráněné bydlení a týdenní stacionář, DZR jsme tam ani nezapočítávali, protože to by zkreslilo ten obraz, protože DZR jsou nejčastěji určené pro seniory. Takže jenom tyhle 3 typy služeb. Ale právě jsme tam započítali týdenní stacionář, který se běžně vlastně nezohledňuje DI a nezapočítá se do pobytových služeb. Tak ten počet míst v těchto pobytových službách poklesl za těch 15 let jen o 14%, to je hrozně málo. A jak jsem říkal, schopnost osobní asistence a podpory samostatného bydlení jako možných alternativ poskytovat intenzivní podporu se v podstatě nemění. Já vám to ukážu tady blíž na datech. Ta horní křivka černá, to jsou ty pobytové služby. Je tam jistý sklon snižování kapacit, ale v celku není to moc. Nadějně vypadají ty terénní služby, které rostou v tomhle grafu. Ale právě když se na to podíváme detailněji přes jejich schopnost poskytnout denně nějaký čas klientovi v průměru, tak prostě je to v řádu minut. U podpory samostatného bydlení je to 4 hodiny denně, u osobní asistence půl hodiny denně. Což samozřejmě neznamená, že nikdo nemá víc podpory. Slyšeli jsme tady, že některé služby jsou schopné poskytnout podporu třeba 20 hodin denně. To je skvělé, jo, ale to jsou vlastně realitní výjimky a v průměru celková ta schopnost těch služeb je takováhle. To je vlastně nemožné vytvořit alternativu intenzivní péče v komunitě či pobytovým službám. Ještě k těm denním stacionářům, jakoby jsou to pobytové služby, v kterých ti lidé žijí 5 dní v týdnu. Jo? A jejich počet kapacita těch stacionářů se v podstatě nemění, nebo zůstává zhruba na stejné úrovni zase po těch 15 letech a pořád v denních stacionářích bydlí děti. Což asi je částečně teda to číslo ovlivněno tím, že Pražský jedličkův ústav poskytuje týdenní stacionář jako vlastně svého druhu internát, tak to asi dělá ty čísla u těch dětských klientů, ale narazili jsme taky na stacionář někde úplně mimo Prahu, který v registraci má poskytování služeb jak seniorům, tak dětem od 5 let. Tak to asi není úplně, nejsou podmínky pro běžný život. No a vlastně my jsme v rámci toho výzkumu dělali i analýzu nezávislých studií od roku 2019 a ty docházely ke stejným podobným závěrům, k jakým jsme došli my. Říkají, že ten vývoj je pomalý, dopady změn jsou ambivalentní, řízení a monitoring změny jsou nedostatečné, ta implementace je nestabilní, není nastavená a udržitelně. To souvisí s tím, o čem jsem mluvil, že to financování závisí na externích zdrojích, zejména z EU. A stejně tak výbor OSN pro osoby se zdravotním postižením dochází k závěru, že v ústavních službách je stále mnoho lidí se zdravotním znevýhodněním a strategické dokumenty ani praktické kroky nevedou k požadované změny. Tak. Je stále na začátku a už je opravdu nejvyšší čas skutečně začít. Otázka je, kdy někam dospějeme a kam to má být. My jsme v té zprávě sformulovali takový náčrt vize sociálních služeb po transformaci. Najde toho přímo v té zprávě, nebo tady ho můžu promítnout, ale pojďme si teda pustit do diskuze k té 5. tezi, ale vlastně už obecně k těm tezím ke stavu sociálních služeb a sociálních politik a hlásí se kancelář veřejného ochránce. Děkuji. Já jsem ještě chtěla té poslední tezi doplnit, že mnoho lidí si
nemůže vybrat ten život v přirozeném prostředí kvůli tomu, že nejsou buď schopni tu svou vůli vyjádřit, nebo nemají dostatek podporu k tomu, aby vlastně tu vůli mohli nějakým způsobem formulovat. A my, co vidíme, co je problematické, že pokud ten člověk má třeba opatrovník vlastně nemá ze zákona žádný explicitně daný závazek podporovat toho člověka v nezávislém životě. A setkáváme se s tím, jak u veřejných opatrovníků, které my šetříme, tak ale i u těch soukromých opatrovníků, že jakmile ten člověk se dostane do nějaké té služby, tak opatrovník má víceméně jako hotovo. Jo? Není tam vlastně nějaký jako kontinuální závazek snažit se dostat toho člověka zpátky do toho běžného života, do toho přirozeného prostředí. Což vlastně nám chybí ten opatrovnický zákon, který měl vzniknout, ale nakonec vlastně nevznikl, možná v budoucnu ještě vznikne. A pak je to samozřejmě i problém nedostupnosti jiných forem podpory, proto mnoho lidí má toho opatrovníka, protože třeba toho takzvané podporované rozhodování, ta nápomoc při rozhodování vlastně není dostupná lidem v pobytových službách nebo obecně lidem, kteří nemají nějaké blízké osoby nebo neexistuje nějaká služba, která by to poskytovala. Vlastně ještě když se vrátíme k lidem, kteří jsou v nějaké instituci proti své vůli, tak je tam stanoven nějaký mechanismus soudního přezkumu, ale i v těchto případech ten soud může prolomit tu vůli toho člověka a i když ten člověk je třeba schopen nějak vyjádřit teda ten svůj nesouhlas, tak ten soud může říct, že člověk s postižením není schopen žít samostatně, takže je vlastně oprávněné ho držet i proti své vůli v tom zařízení. A netýká se to teda jenom dospělých, týká se to třeba i těch dětí, u kterých rozhodují za ně rodiče a kteří můžou také rozhodnout o umístění toho dítěte i proti jeho vůli do nějakého ústavního zařízení. Za komentář. On to vlastně vypovídá o tom, že ta změna je strašně komplexní, která by se měla stát a dotýká se to hrozně moc věcí a mnoha úrovní. Ano, ono vlastně častokrát výbor pro práva osob se zdravotním postižením spojuje tu institucionalizaci s tím náhradním rozhodováním nebo s tím opatrovnictvím, že ty systémy se navzájem nějakým způsobem podporují a i co jsme viděli v některých zemích, třeba ve Španělsku, ta reforma opatrovnictví nebo reforma vlastně podpory v rozhodování vlastně započala tou deinstitucionalizací, že některé ty organizace se snažily dostávat lidi ven z institucí, ale zjistili, že velkou bariérou právě je ten rigidní systém toho opatrovnictví, takže proto s tím se to vždycky nějak provázalo a dneska už v Španělsku třeba omezování své právnosti nebo opatrovnictví vůbec neexistuje a existují tam jiné formy podpory. Já, jestli můžu navázat na kolegyni Donika Stará, tak to je z kanceláře ombudsmana. Já jsem chtěla ještě tady připomenout, že my se tady vlastně zabýváme i nějakou teritoriální dostupností těch sociálních služeb. A vlastně víme, že spousta rodin řeší to, že nejen, že nemají tu možnost nějaké terénní služby, ale zároveň i ta instituce je daleko, není dostupná tak, jak by se třeba rodiny přály, aby mohly toho člověka navštěvovat. A chtěla jsem tady připomenout, že vlastně ten článek 19 je i o tom včlenění do té komunity. Není to jen ten nezávislý život a vlastně jako tím, jak jsou ti lidi třeba daleko od rodiny, zároveň často na místech, kde nemají k dispozici nějaké kulturní nebo vhodné nějaké vzdělávací služby, tak vlastně pak tam to začlenění do té služby, do té komunity možný moc není. A chtěla jsem se v té souvislosti i zeptat třeba na vaše zkušenosti, jestli jste třeba i viděli v nějakých těch krajských politikách nějaké opatření, které by směřovalo právě proti tomu, aby ti lidi jako byli tímhle způsobem segregovaní, nebo případně jaká je argumentace těch krajů, jo, když taková námitka přijde. No, my jsme jenom studovali ty krajské plány a tam je to opravdu tak, že to se vlastně neproblematizuje, že je nějaká lůžková péče na předem určených místech, do které se
ty lidi umístí. To je samozřejmost. Jo, v tomhle ohledu se úplně přehlíží nějaká otázka inkluzivity prostředí. Prostě máme tady ústavy, jsou potřeba ústavy a pro některé lidi jsou to nejvhodnější formou podpory. Takže v tomhle ohledu to jde úplně proti tomu. A těžko říct, jak možná by řada úředníků na krajích i mluvila jinak a s pochopením pro potřeby lidí s postižením a pro jejich právo žít v inkluzivním prostředí. Ale ty plány takhle nepůsobí. Jsou prostě předpokládají, že když to řeknu, ne asi hrubě, ale prostě jinými slovy, než to teď říkají ty plány, tak ty plány předpokládají, že segregace je v pořádku. Máme tady ty instituce, kam ty lidi jdou bydlet. A teď myslím instituce v širokém slova smyslu, pobytové služby. Nevím, jestli jsem odpověděl. Jo, asi se shodneme, no, že vlastně pokud je to nastavení takový často teritoriální, jaký je, tak tam pak ta inkluze možná moc není. No. Právě proto mě zajímalo, jestli ty kraje vůbec třeba mají nějakou sebereflexi z téhle jako záležitosti, ale z toho, co říkáte, to vypadá, že spíš jako ne, že vnímají to tak, že ta služba je dostupná, to je dobře a další věci neřešíme. Tak nevím, jestli třeba někdo z jiných účastníků by měl nějakou zkušenost jako z terénu, tak za to bychom určitě byli vděční případně. Myslím, že téma teritoriální dostupnosti se někdy vlastně potlačuje. Že se mluví o dostupnosti ve smyslu existence těch míst, těch službách. Jo? Takže když je někdo 100 kilometrů vzdálený od ústavu, tak přesto je mu doporučovaný, nebo ústav, on to by být třeba komunitní pobytová služba, chráněné bydlení, tak je mu doporučována tato služba, protože přece ta je pro tu cílovou skupinu, které je ten zájemce. A jakoby se vlastně přehlíží, že svým způsobem je to nedostupná služba, protože 100 kilometrů znamená nedostupnost. V podstatě. Děkuju moc. Pojďme ještě sdílet zkušenosti a bavit se o tom. Ano, Erika se hlásí. Bavit se i o tom třeba, co by mohlo pomoct v této situaci. Tak musíte zapnout Eriko zvuk a kameru, pak Hana Geisler. Čekáme chvilku. Výborně, mikrofon funguje. Jo, kamera. No, dobrý den. Já mám takovou neblahou zkušenost právě s pracovnicemi a kamarádkami teda a pracovnicemi v sociálních ústavech, že oni s tím taky nesouhlasí. Jsou to teda jako starší už pracovnice a nesouhlasí s tou deinstitucionalizací a nelíbí se jim to. Takže jak jste tady říkali, že to by se mělo nějak jako komplexně udělat nějaká osvěta, vlastně i ty rodiče nebo ty pečující, kteří jako úplně nepochopili ten význam. A i tady ty pracovnice, jakože prostě mají pocit, že to je nesmysl. Takhle mi to rovnou řekli, když jsem se s nima o tom bavili, že to je nesmysl, že ty jejich klienti vlastně jsou tam šťastní, jsou tam spokojení v těch ústavech. Takže tak jsem byla jako překvapená z toho. Je to běh na dlouhou trať a ta změna perspektivy není jednoduchá. Co se týče těch rodin, že to často takhle vidí, já myslím, že oni opravdu vlastně potřebují nějakou jistotu a zatím jim ten systém žádnou alternativní jistotu nenabízí. To je opravdu jako největší jistota je prostě ta pobytovka. To tam, když už sami nemůžou, tak tam toho svého rodinného příslušníka dají a ten ústav se prostě nějak musí postarat, nebo ta pobytová služba. A to je jistota. Tak dokud takovouhle jistotu nenabídne ten systém jiným způsobem, pomocí podpory doma, tak
se vlastně nemůžeme rodičům divit, rodinným příslušníkům, že to vidí takhle. A co se týče těch zaměstnanců ústavu, to je těžký jakoby vidět to z jiné strany, když jste uvnitř. Ne? To tak prostě je. Ale díky. Hano, můžete si vzít slovo? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já moc děkuji za tu zprávu, děkuji za podporu Abakusu a OSFky, že tady jako to uživatelský hnutí nějak trochu jako se snaží propojovat a hnát nás dopředu. Mám takový nějaký jakoby 3 velice rychlý podněty. Jeden z nich je, že vlastně teď jsme si řekli, co těch strategiích není a ministerstvo začíná chystat strategii na dalších rozvoje sociálních služeb na dalších 10 let. A teďka, jakým způsobem prostě se k ní dostat, aby byla lepší než ta, co je. My jako Aliance, jako středeční uživatelská organizace, zatím jsme se teda vůbec jako nepodařilo se nám zapojit do přípravy této strategie. A zajímalo by mě, jestli nějaká jiná jako uživatelská organizace nebo odborná, někdo z odborné komunity vůbec k tomu má přístup, anebo to bude jedno velké překvapení, až to vyjde. Tak to je otázka 1. Druhá věc, druhý takový jakoby podnět, že my dáváme prostě nějaké doporučení, představu ideální, jak by to mělo vypadat pro lidi se zdravotním postižením, ale ten systém, v tom systému jako slouží stejně, jsou na jedné hromadě i seniori. Teďka tady ty doporučení chceme i pro ty seniory, my o nich tady jakoby nemluvíme. Na druhou stranu z pohledu toho tvůrce toho systému je velice jako složitý, nebo může být jako trochu složitý reformovat jenom jednu část pro jednu cílovou skupinu. Je to vůbec spravedlivý? Dá se to? To je druhý podnět. A třetí podnět se týká pečujících osob. My samozřejmě tlačíme na dostupnost služeb, ale minimálně, a těch 5 tezí jdou za těma službama, ale myslím si, že minimálně nějakým způsobem vedle toho musí to uživatelské hnutí má mít nějakou jako vizi, co chce od toho systému pro pečující. I proto, že ten nezávislý život, bavíme-li se teďka teda pominu děti, budu se bavit jenom o dospělých lidi, ale třeba pro dospělí lidi se zdravotním znevýhodněním, kteří žijou v nějakým třeba partnerském svazku, je i ta role těch pečujících a určitě jako významná to, že část služeb nahradí a je to vlastně jako určitá přirozenost, že pečující se třeba stará v noci a nechce tam mít službu, která by v noci polohovala vedle manželské postele. Takže myslím, že jako důležitý mít nějakou jako ideu, co chceme pro ty pečující, který prostě nejde z té podpory těch lidí se zdravotním znevýhodněním ani v tom dospělém věku jakoby úplně oddělit. A rozhodně ne ve všech případech a vždycky. Tak jo, děkuji. Díky moc, Hano, za otázky. Tak pojďme to vzít po poradě. První otázka. Bude někdo u přípravy nové národní strategie? Jste někdo zaangažovaný? Angažovaná? Nikdo se nehlásí. No, ono jí vlastně připravuje ministerstvo, že jo? Já nevím, jestli... Vlastně můžu se jenom zeptat, kterou teda strategii myslíte, protože ono se připravuje několik těch strategií. Bude nový národní plán pro vyrovnávání příležitostí pro lidi se zdravotním postižením. Obě 2. Národní strategii pro rozvoj sociálních služeb a národní plán vyrovnání příležitostí. Tyhle 2 mají letos, myslím, vzniknout nový. Tak. Já mám pocit, že připomínkování toho té nové strategie má fungovat mezirezortní, nevím přesně, jak se jmenuje, skupina. A měl jsem za to, že Aliance tam, nebo jdi tam je určitě. Já jsem tam taky přizvaný. Ale to si myslím, že nebude jako vytváření té strategie, že to bude nějaká debata o té strategii, o tom návrhu. Ale jinak jako přímo u tvorby pardon, já se mi nevypla obrazovka. Přímo u tvorby té strategie to vypadá, že nikdo z přítomných se to účastnit nebude. To důležitější
je, aby jsme nějak věděli, co se v tom děje, že jo? A byli schopni to čas komentovat. A Hano, vidíte to jako váš úkol? Jakože Aliance by měla nějak být a snažit se minimálně být nějak u toho procesu? No já myslím, že určitě. My se bavíme, jako, že ta participace na krajích je jako legitimní, že jo, a vyplývá jednak ze zákona o sociálních službách, jednak z úmluvy, ale v podstatě myslím si, že participace i na té národní úrovni je legitimní. Samozřejmě asi ne participace jednotlivce, ale minimálně střešní organizace. Aliance není jako jediná těch střešních organizací, které zastupují uživatele, je víc. A myslím si, že nějakým způsobem by k tomu v určitý fázi přizvány být měly, protože jinak je to zase o nás bez nás. Takže proto to tematizuju. No. Dobře. Díky. Dobrý den. Kristýna Mlenková, já bych jenom malinko doplnila, že Honzo, ty jsi mluvil vlastně o třetí věci mezioborový komisi, a kterou ustanovuje Ministerstvo práce a sociálních věcí, a ta má název Pro hodnocení implementace procesu deinstitucionalizace. A první setkání je 6. května. Tak tam je Aliance a IDIP přizváno. To, co mluvila Hana, je Národní strategie rozvoje sociálních služeb, a tam teda uživatelské organizace, pokud víme, nejsou nějak přizváni. A třetí věc je tedy ten národní plán vyrovnání příležitostí pro lidi se zdravotním postižením, a to je věc řízená od úřadu vlády. Tak a Aliance je členem Rady vlády pro osoby se zdravotním postižením a dostáváme k vyjádření možnost. Jo, takže k tomu plánu. Tak jenom jsem to. Jo, díky za zpřehlednění. Ještě tady Romana Kulichová píše, že se připravuje akční plán DI platností od roku 26, protože ten současný letos končí. A Aleš Adamec píše, že ideálně, kdyby MPSV přizvali nějaké uživatele služeb nebo zájemce o služby. Jasně. Tak to se asi bude odehrávat v té komisi teďko DI, co má tu schůzku, co je formálně vlastně ustanovená panem ministrem, ta mezioborová, a teď první setkání je toho 6. května. Já přesně tam se jako teďko odehrajou ty strategické záležitosti ohledně DI. No, ale k tomu přece musí patřit, já si tak představuji, že v té mezirezortní komisi by se přece měly diskutovat ty strategie, které vznikají. Jo? Že to přece, když je to jak to bylo, pro implementaci procesu DI, tak národní strategie i národní plán pro podporu osob rovných příležitostí, to je přece proces implementace DI, takže předpokládám, že to by tam nějak mělo se objevit, té mezirezortní skupině. Dobře. Můžu k té druhé otázce, Hana, poukázala na to, že nemluvíme o seniorech. My jsme se to takhle vymezili v tom výzkumu, ale to je úplně relevantní poznámka, protože ano, úmluva nerozlišuje podle věku, mluví o lidech se zdravotním postižením, znevýhodněním. Co k tomu byste řekli? Jako, jak je to... Jako na jednu stranu je to v něčem stejné téma, ale v něčem je to nějak odlišné. Jo? Prostě lidé v produktivním věku versus lidé v seniorském věku. Vlastně stejné typy služeb poskytované v jiných situacích, kdyby to dalo říct ten rozdíl. A hlásí se z kanceláře ochránce,
Dobrý den, já jsem chtěla říct, že my tady taky vlastně řešíme třeba věkovou diskriminaci, zajímáme se o ochranu práv starších lidí a z toho mě teďka napadá, že třeba Český statistický úřad má nové data za rok 2024, kde mapoval vlastně informace o lidech s postižení a ukazuje se nám, že se nám ty skupiny propojují. Tam vlastně z toho vyšlo, že lidé starší 65 let vlastně tvoří vlastně 57%. Nebo ještě jinak, pardon, abych nedezinterpretovala ty data. Takže mezi těmi lidmi s postižení převažují lidé starší 65 let. Bylo to 57%, tudíž vlastně asi je potřeba k tomu přistoupit nějak jako propojeně, že máme tady starší lidi, kteří mají třeba to postižení, mnohdy samozřejmě v tom vyšším věku související s tou mobilitou, s nějakými smyslovými potížemi a tak dále, ale zároveň určitě je tady skupina seniorů, která už nebude vyžadovat takovou jako pomoc, kteří jsou, řekněme, jako samostatní, nemusí být institucionalizovaní a tak dále. Takže jako to mě asi k tomu jako napadá jako takový jako začátek pro tu debatu, že mě právě třeba jako překvapilo, že ty data vyšla jako až takto a tím pádem vlastně se nám ty množiny někdy propojují, ale někdy zase jsou samostatné. Díky za komentář. Já si by to chtělo se podrobně podívat, co to přesně znamená. Statistický data. Já můžu poslat, ano, nevím, jestli úplně celý ten výzkum už je hotový, ale určitě tisková zpráva na webu ČSÚ je, takže to já můžu poslat do chatu, abyste se na to mohli podívat a nějak si to vyhodnotit, případně podle sebe. Díky. My tam i nějakou v té velké zprávě nějaký výzkum ČSÚ citujeme a myslím, mohl by to být on, ale nevím, jestli to může být on, protože tohle je úplně nové. Jo? Tohle je nové, jsou to data za rok 2024, jestli jsem to pochopila správně. A vyšlo to teďka minulý týden nebo 14 dní? Ano, Tak poslední měsíci. Jo, pardon, já jsem byla na dovolené. Před měsícem, no. Prima, tak když nám to dáte do chatu, tak se podíváme. Díky. No, co ještě se k tomu dá říct? Protože zároveň víme, že ve chvíli, kdy se začneme bavit o seniorské péči, že jsou tam ještě další hráči, kteří budou podporovat velké domovy pro seniory, domovy se zvláštním režimem. Co vás k tomu napadá? Kristýna, mě nejde zvednout pacička, promiňte. Tak já takhle vstoupím neomaleně ještě jednou. To, co jste říkali z kanceláře, mě nepřekvapuje, protože v tom starším věku se potřeba péče v těch základních životních potřebách té soběstačnosti podle mě slívá zcela přirozeně. Ať je to člověk s postižením, ten možná má větší rozsah té péče, než člověk, který, když se stárne, řekla bych, jakoby přirozeně zdravý člověk, který se stárne. Samozřejmě, že pak má nějaká omezení hybnosti, smyslu a tak dále. To je prostě biologický proces a v tomhle potom to oddělené není. Myslím, že by se, ale kde zásadní rozdíl je a na co se podle mě více soustředit pro lidi se zdravotním postižením, to je ten jejich dětský, hlavně teda produktivní věk, protože tam opravdu mají ty sociální role jiné, sociální potřeby jiné a jasně, ty úplně nejzákladnější soběstačnosti péči, to je celý život, že jo, to je stejný. Ale to, co vlastně potom dál, jak žijou aktivně nebo ne, jaký mají vlastně ty možnosti, o kterých se tady bavíme podle úmluvy, tak si myslím, že jsou zásadně jakoby jiný. Třeba máme tu hranici, se říká zhruba 65 let, tak do ní
myslím, že by mohly být ty opatření jiný než potom. Pak už se slejvají ty potřeby podle mě z té péči. Mhm. Takže vy jste, Kristýno, vlastně jako to téma i v tom rozvoji služeb odlišovala. Jo. Spíš ano, kloním se k tomu, jakoby v tom dospělém věku odlišovat prostě ty potřeby těch dospělých s postižením. A potom seniorskou populaci, ať už s postižením nebo bez, pak vlastně se tolik rozlišovat už nemusí z mýho pohledu. Komentář kanceláře ombudsmana? Jo, já jsem ještě k tomu chtěla dodat ohledně těch seniorů, že to je fakt opravdu samostatné téma. A možná v téhle věci bylo dobré konzultovat i s organizacemi, jako je třeba Život 90, kteří opravdu jako nevnímají seniory jako homogenní skupinu. Můžu třeba říct konkrétní příklad, když začal COVID-19 a přišly ty velké opatření na ochranu seniorů, tak se na nás obrátil Život 90 plus třeba další instituce s tím, že ty jim nelíbí, jak stát dává seniory třeba do jednoho pytle, chce je chránit a chce tím pádem třeba chránit i lidi, kteří jsou jako samostatní, kteří pracují jako dobrovolníci nebo lékaři. Tudíž jen jako bych asi si dávala na toto pozor, aby jako případné nějaké kampaně nebo strategie nezněly tak, že seniorský věk je automaticky spojený s tím životním postižením. Pardon, zdravotním postižením. Jo, to děkuju. To se vůbec nevylučuje s tím, co jsem myslela, protože samozřejmě o soběstačným seniorovi nemluvím a to je taky jako dobrý mít na paměti, že jsou, že jo. Ale tak myslela jsem ty, kteří potřebují tu péči, ne ty, kteří ji nepotřebují. Děkuju. Dobře, díky moc. Já ještě dejme posledních pár minut tomu tématu pečující osoby. Ona říkala, že bychom měli mít vizi toho, co chceme od systému pro pečující. Tak pojďme u toho chvíli se trvat. My to v té zprávě nemáme, jsou tam nějaké zmínky, ale jako přímo samostatné téma to není, ale je potřeba říct, jednak myslím, že 70% příspěvku na péči není využito v sociálních službách, to znamená, že jsou to peníze, které zůstávají pro neformální pečující, což znamená, že se neformálně pečuje ve velké míře a řada individuálních případů ukazuje, že to tak zkrátka je, že ta péče je založená na péči neformálních pečujících rodinných příslušníků a že je to velmi zátěžová věc a že ti pečující se dostávají do velmi složitých situací, kdy jsou vlastně odkázáni pouze na příspěvek na péči a důchod toho člověka s postižením, ale ta práce, dělají práci v podstatě za 3 lidi, když je to 24/7. No vlastně za víc ještě. Jo, takže to je velmi nelehká situace. A co je potřeba dělat, aby se tohle změnilo? Co se kolem toho děje, jestli máte nějaké zkušenosti, informace o tom, že někde se to téma zvedá. Ke mně se zatím dostávají jenom hlasy zoufalých pečujících. Myslím, že se přihlašovala paní Ovsenáková. Chcete k tomu něco říct? Jestli tady je ještě přítomná, někdo se vůbec se přihlásila. Možná to není. Ano, vy byste k tomu ještě něco řekla, když jste to téma přinesla? No,
Tak já bych se na tak odpověděla, že pochopitelně nějakou vizi jako je potřeba mít. A samozřejmě těch cest je jako mnoho, o kterých uvažovat, jestli nějakým způsobem ten systém zachovat a prostě zlepšovat tu podporu té rodiny tím, že jí budu doručovat víc služeb a tím těm pečujícím odlehčím a nechám teda to nastavení, anebo ji budu uvažovat nějaký třeba odměně pečujících, aspoň pro ty opravdu tu špičku ledovce, kde ty rodiny opravdu ten pečující odvádí jako, jak jsi říkal, prostě pracuje za tři profesionály a je tam v takhle vlastně úplně v této roli je chci říct, jako uvězněný, jo, ale není z toho vlastně ven pro mnoho rodin. A tak jakým způsobem to uchopit, IPU zatím není nějaká úplně jako, víme, že s tím něco dělat musíme, nějaká jako jednoznačná zhoda, zatím jako to formule, jako prostě diskutujeme pořád o tom, jak by to bylo optimální. MPSV v těch pečujících jakoby pracuje na tom pěkně. Musíme říct, že to je jako velice participativní prostředí, ta diskuze je tam jako otevřená. Opravdu ten odbor rodinné politiky, který to téma neformální péče má pod sebou, funguje jakoby výborně. Takže no, ale myslím taky, že jsme na jako mnoho křižovatkách a jakým směrem se, jo, a financování toho celého je jakoby na nule, takže je potřeba prostě začít ten systém vlastně stavit od spoda trochu i, co se týče té přímé podpory, která jde za touto skupinou. Veřejný ochránce se hlásí, jenom se ještě chci zeptat, jestli na tom MPSV, jestli se to účastní pečující. Ano, je to jakoby velice otevřený, jsou tam i organizace, ale jsou tam i jednotliví pečující. Ano. Tak poslední komentář, máme 2 minuty do konce. Poprosím kancelář ombudsmana. Jo, já jsem chtěla říct, že ve vztahu k těm pečujícím třeba vidím i prostor v pracovním právu a větší vymahatelnosti nějakých zkrácených úvazků nebo práce z domova, pokud jde o lidi, kteří pečují o někoho s postižením. Tam si myslím, že opravdu jako současný stav spíš nahrává tomu, že zaměstnavatel pořád má velké jako uvážení, jestli je umožní něco takového. Takže kdyby třeba zákoník práce toto jako více vehementně prosazoval, tak si dovedu představit, že by to mohlo zlepšit situace tam, kde třeba je možné, aby se pečující, pokud je jich více, tak nějak vystřídali u péče a při té pracovní realizaci. Chápu, že to není asi řešení pro každého, ale myslím si, že nám často vychází z těch našich diskuzí s pečujícími, že ta ztráta toho příjmu, ale i prostě to, že nejsou začleněni do nějaké té komunity, kde by se mohli pracovně realizovat, je prostě problém a tohle by mohlo být aspoň nějaká část toho řešení. Dobře, díky za poznámku. Určitě jeden ze střípků řešení a zároveň potřeba pracovat na systémové změně i v téhle oblasti. Tak jsme na konci. Moc krát vám děkuji za pozornost, za diskuzi, za všechny vaše příspěvky. Já vypnu nahrávání a potom ještě vám dám do chatu odkaz na dotazník zpětní vazby, kde se ještě budete moct vyjádřit k tomu webináři a ještě k těm jednotlivým tezím. Pokud byste nám chtěli něco dopsat, nějaké komentáře, tak budeme moc rádi. Takže ještě jednou díky. Mám tady z procesu konec nahrávání.